Takže už máme třídenní akci. Party. Už třetí den takhle klavíme, tady zpívám. A dneska máme speciální hosta. Zango. A ten nám tady dělá luxusní koncert, takže pivečko. Střídení kába, jo, už když jsem nebyla doma, mám tady normálně cizí hadry na sobě. A Zang. Karaoke party se Zangem. No právě! Něco veselýho! Něco od podlahy! Já chci Angela, ten ti jde. Angel, please! Jo, Robí přidal. There's an angel in my face. Máš to za $20, jo, Kiki, no. OK. Aspoň s dalším popcornem. Líbí se ti Zang? Líbí se mi Zang. Co si o něm myslíš? Bejt ženská, že jo? Neodolal bys. Tak super. No, už bych měl nohy za ušima. Tak jo. Jak se za náma přijel podívat do Bývlem z do Kanady. Po třídenní kávě, no, já už se nedívím nic těmu. Zase iPad robím, ale jenom zahraje. Uděláme Zanga slavným. Já si ní pořád to tam vohu. Ty, já už to asi řeknu. Už to zpívá přes 5 minut.